Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového experimentu a pro dnešek, co bych chtěl udělat, tak je teda ještě jít po ten glowstone, bohužel jsem se k tomu nedostal mimo záznam, takže to musíme udělat teďka, protože na to nemám zrovna moc času a zjistil jsem, že ten hover mod u toho jetpacku je docela krutej. Tak, každopádně tohle je strašná prasárna. A mimo záznam, co se stalo, tak jsem zjistil, že jeden ze stromů zakrýval solární panel, takže to vůbec nepracovalo a podobně, takže proto jsem to, řekněme, opravil. Aby to teďka fungovalo s tím, že jsem posunul ten panel o kus dál a podobně, tak a funguje to tím pádem už dobře. A jo. Každopádně chci váš názor na jednu věc, co přemýšlím a docela zvažuju. A tou je to, že bychom udělali vlastní verzi packu, která by nebyla se všema tady tenhle pojebanýma módama a takovýma těma, co dělají zrovna takový ty nepříjemné věci, jako padající cobblestone a podobné hovadiny. Prostě starý dobrý MCčko, jak ho známe a podobně. Zjistil jsem, že ten hover je docela krutej, ten funguje normálně non-stop. Fakt jako je to úplně brutální. To až takový nechtěný. Akorát nás pak možná se smahne někde nějaký gást a podobně. Tak, a můžeme vypnout a hotovka, cajk. Jsme v bezpečí relativně, tam vidíme náš baráček, takže hotovka. Zas tak moc toho potřebovat nebudeme. Ale přeci jenom glowstoneu není nikdy dost. A myslím, že to se mnou budete souhlasit všichni, protože ho potřebujeme hlavně na většinu receptů, co máme v tuhle chvíli. Tak. Tak, tak, tak. Teď ideálně bude, když prokopnu tady tyhle okolo. To nebylo v plánu, to aby to popadalo všechno ven mimochodem, ale stane se hold, co už. A teď. Cajk, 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 cajk. Dobrý, no, možná menšina toho padne do lávy, ale my nepadneme. Já to zatím udělám. Mě úplně fascinuje to, že mě neubližuje padání. Aha, ne, tak ubližuje. Ten hover mod je docela krutý, že to skoro vůbec člověk nepadá. Tak, dobrý, hadice nás díky bohu minula. Takže jsme v cajku a můžeme jít zpátky domů, protože glowstone máme docela dost. A já jsem od minula zapomněl vesměs, co jsme chtěli dělat, ale mám pocit, že jsme to všechno prováděli jenom kvůli tomu, že jsme chtěli udělat jeden pokročilý elektrický obvod, ale jak říkám, už z toho moc nepamatuju zase opět. Takže tak. Tak, teplota by byla už, řekněme, srovnaná, řekněme, relativně v dobrých mezích. Takže se můžeme pustit do toho, co jsme nedodělali v minulém díle, což už vůbec netuším, co bylo zrovna. Tak, jediný co. Takže si dám na záda zase tohle, kromě jetpacku. Jetpack hodíme semka. A to by mělo být v základě všechno, co jsem chtěl. Nevím, proč jsem si bral tu vodu, když stejně jsem tam tak dlouho moc nezůstával. Pytle, tady nic není, ještě není vyrostlý, jo, melouny. Dobrý. To by řešilo problém a tím pádem tak, 56, 64, dobrý. To by nám dávalo glowstone docela dost. Naházíme to trošičku víc semka. Tada! Pokročil elektrický obvod, čímž pádem si musím jenom vzpomenout na to, co jsme zrovna se chystali udělat. A energy cell. Chtěli jsme dělat redstoneový, pokud vím. A tak to je ono, na to jsme potřebovali, jsem si jenom nemyslel, že to je takový blbý recept. Tak. Tak, double layer kapacitor, na to potřebujeme energic alloy, blazing electron tube, basic kapacitor. A já si nejsem jistý, jestli ten energic už jsme udělali, že jo, udělali, perfektní. Dobrá, co tedy máme dále na pořadníku. Diamantiny, ty bychom už měli mít hotový a tohle to teda nemůžeme zatím udělat. A protože nemáme ty basic kapacitory, které potřebují signálům nugget. Signálům ještě máme, to bychom měli udělat z jednoho a měli bychom pokrýt všechno, co potřebujeme prakticky.
Takže. Lapis Electron Tube. Máme nějaký na skladě nebo ne, sakra noc. Vesměs jediný, co jsem chtěl udělat s tím pekem, tak já mám ještě tu starou verzi, tu původní ze začátku, která už pak nebyla updatovaná, takže byla ještě předtím, než se ty recepty začaly tady takhle neskutečně zvráceně vytvářet. Každopádně tam byly ty recepty ještě pěkný, takže bych byl pro se vrátit na tady tuhle verzi, respektive trošičku ji aj modifikovat případně. Každopádně viděl bych to na novou verzi, jakožto S-Craft Revolution, ten tady ještě nebyl teda, ale vcelku se mi ten název líbí, takže bych byl pro ho aj udělat. Jenom zatím nevím, jak bych k tomu měl zatím čas a podobně, ale každopádně chtěl bych to vyzkoušet a mimochodem bych ten pack udělal na Technic Launcher, tak jak to bylo předtím, tak nevím, jak se k tomu zrovna vystavíte, tak mi to když tak prosím vás řekněte, jak se tváříte k tomu nemít sice vlastní launcher, ale prostě mít no na Technic Launcher zase. Tak. Jo, mimochodem, zvažoval jsem výrobu asi, co já vím, hodně solárních panelů. Dohromady ze 3x64 písku, čímž pádem by toho vycházelo, nevím. Možná ze stack, nebo nevím, jestli z půl stacku těch dvojkových solárních panelů. Prostě zatím už na to mám nachystané prakticky všechny věci, jenom zatím to musím někam strkat, nemám šajnu kam. A to začnu házet semka. Byl jsem těžit písek, pokopal jsem půlku pouště, aby jsem na to sehnal materiál. A přeci jenom jsem ho nasyslil. Tak, diamantinový tuby. No, šup, šup. Missing liquid. Ty, běž normálně do pytle, já tam hodím trochu víc asi toho skla, kdyby náhodou preventivně to bylo tím. No power. Já ty si ze mě srandu, tady jsou pořád stejný ty panely. Charge level 100%, charge tím pádem, elektriku to dodává pořád. Tak mě neříkejte, že to má, že tady tahle ludra žere trochu víc, než žrala předtím. Páč by to tak zatím vypadalo asi. No nic, Leadstone Flux Duct. A netahám nějaký s sebou po kapsách. Leadstone Flux Duct tady je. Jenom na to, aby jsme zrychlili ten přívod té energie do tady toho bazmeku. Tím pádem teď to jde ze dvou těch solárních panelů zároveň. Ale evidentně to furt není schopný dodat dostatečné množství té energie. Stored energy, maximum input, maximum energy 3300. Jako možná to půjde, ale možná to bude chtít stejně fakt asi aktualizovat na tuhle tu verzi. Takže uvidíme. To byly stejně jenom zbytkový solární panely, co se nám zrovna válely po kapsách, tak jsme je semka šibnuli. Aby to jenom tak na oko fungovalo. Předtím to fungovalo, takže bych řekl, že asi možná nějaký z těch updateů zvrácených zase něco podobného zprasil tady. Tak, každopádně teď už vidíte, že to valí, jakože. Teda aspoň se to tváří, že to funguje, ale evidentně to funguje. Tak hurá, máme sklo. Lapis tuby máme hotový taky, čímž pádem jsme o krok blíže k realizaci Redstone Energy Cell Frameu. Tak. Já jsem chtěl tady tyhle kokotiny a budem potřebovat dva a čtyři redstoneové chipsety, což není problém pro nás už. Tak, cobblestone nějaký tady máme, takže taky není problém. Jak je to tady s tímhle, s tím, to ještě furt se přepaluje. A tím pádem se dostáváme blíže k tomu dělat tohle teoreticky perfektní. Tak, tady tohle hovádá. Blazing tuby, tak
Taky máme dokonce. Čímž pádem už máme prakticky asi všechno. Diamantinový tuby by byly taky. A jenom ten self-frame potřebujeme dát dokupy a to je jenom nějaký takovýhle pár nezáživných věcí, které jsou pro nás bez problému okamžitě prostě hotový a podobně. Tak, píseček, zbytek hodíme semka, i smoothstone, prostě v cajku, tohle to je mně úplně k ničemu, takže to jebneme, kam to jebneme? No, jebneme to na tu kytku, bude to aspoň zavazet. Dobrý, tohle se mně líbí, ono to bude fungovat, možná by to fungovalo na jeden z těch panelů jediný a ty jedničkový můžu šoupnout někam dopryč. No, uvidíme. Tak. Diamantiny jsem viděl, myslím dva zrovna, diamantiny máme dva. Ten elektrický obvod už by měl být splichtěnej dokupy taky. Perfektní. Takže máme červenou věc, máme barevnou věc. To by nám bylo, máme diamanty, tady toto, jo, dobrý, jeden dia, fused quartz hardened, ten hardened, pokud vím, to bylo obsidian, u nás to byl obsidian a led, pokud vím, a nejsem si jistý, jestli to nemáme vyrobený, máme bohužel hardened glassu jenom dva kusy, takže čtyři obsidiány a podobně, to není problém, jo. Tady to mi bylo řečeno, že výroba jednoho bucketu sežere milion RFek, což je očividně asi důsledek toho, že v momentě, kdy viděli, že já tohle to používám, takže mi to okamžitě stížili a dali tam nějaký nesmyslný číslo, jakožto ten je 2 milion. Takže proti tomu asi uděláme nějaký menší odboj a buď tím, že vyrobíme nové pack, anebo uvidíte, co si chystám teďka, možná to bude otázka tohohle dílu nebo příštího dílu, ale zvolíme jinou techniku, jiný proces výroby lávy. Sice to nebude nic moc, ale bude to žrát třetinový, prostě třetinu toho, co to žere momentálně v současné chvíli. Tak, redstoneový energy cely, už jich máme 2,50, já nevím, co s nima budeme dělat, jako. Tak, perfektní. Vezmeme si ty čtyři, prdneme je semka, to nám vyrobí rovnou dva ty. Prostě luxus. Čímž pádem v tuhle chvíli máme přesně ty čtyři. Elektrum bysme mohli už aj mít na skladě. Elektrum taky, že máme. To je paráda, to je fakt paráda tohle sto. Yes, a máme to tady. A teď už nám jde jenom o to tady ten buzzbank naplnit čtyřma bucketama redstoneu, kdeže z jednoho máme 100 a my potřebujeme 10 na jeden bucket, takže 40 kousků redstoneu já musím obětovat na to, abych to splichtil dokupy tady ten šutrák. Tak, 24 můžu zničit, no nic zpátky teda spíš. A jdeme po elektriku, protože tady budeme muset to tavit docela dlouho na to, aby jsme z toho dostali ty čtyři bakity. Tak, zatím to tady šoupneme, tohle to zatím stejně bude stagnovat, než budeme moct to dodělat na úplno. V mezičase můžeme, tohle už by mělo být dopečený, taky že je, dobrý. A můžeme to přidat jako další kousek receptu a ty dalších těch 64 kusů sendu a přepaluji ho šánku, přepaluji. Nevím, odkud tahám zase tady ten netherrack, to vůbec nemám šajnu, odkud jsem to vytáhnul, fakt že ne. Tady to vypadá na pekelnou, ne, tak tady nemám nic pekelného. Jsem myslel, že mám někde netherracku podstatně víc, ale nevím, co jsem s ním dělal teda. Co už, tak pro změnu, když už jsme tady opět, tak vidím, že mě zase dochází hunger bar, takže rovnou vezmeme 1, 2, 3, 4. Tady zapnu tu pumpu, ta přeci jenom nic nežere a tu vodu to tady produkuje rychlejc. I když v tomhle samotným máme přes 123 bucketů, takže to možná stejně zase vypnu. Protože to nemá cenu, to je zbytečný, aby to běželo furt. Tak. Už jenom důvod, proč bych vrátil ten pack, je to, že chci canning machine. Protože to, aby mě tady tohle ten hunger bar furt ubejval, mě fakt doopravdy nebaví,
jakože věnovat jenom půlku dílu strávíme tím, že buď pijeme vodu, anebo jíme. Prostě nic víc prax prostě neděláme, než jíme nebo pijeme vodu. Tak, jenom to trefit. Dobrý, a teď už bude stačit solo něco. Tak, kdy člověku stačilo zblajznout tři plechovky a člověk hnedka měl plný ten buffer eye. To prostě mě fakt jako chybí tady takovéhle věci. Dva crushed obsidiány, cajk. A teď za požadavek na ten Dance Refined bylo 9 ingotů. A to jsem musel dát dohromady s Coldustem v Induction Smelteru. A Coldust jsem zatím vyšoupnul někam semhle. Teda myslím, a už zase vidím, že je noc. Tak přemýšlím, kde jsem to dal. Sem nebo sem, víc možností není. Tady je 48. Tak. Kdyby něco, tak už si připravuju, abych měl do zásoby věci, takže to dávám už dělat trochu dopředu. Tak, hotovka. Tohle by už teoreticky mělo být, toto je taky perfektní a toto už by mělo být hotový. Boží. Tak. Jdeme na to. Pokud vím, tak ten recept vypadal nějak takto. Ale to, co bylo na stranách, už si doopravdy nepamatuju. Jo, to byly ty diamantové tuby. A je to tady, Redstone Energy Cell, oh yeah, bože můj, to je tak luxusní věc tady, že to není zvykem. Tak jo, jdeme tě kopnout do háje, ty jenom bazmeku ošklivej. Já nízkonapěťovej, vůbec netuším, kde spadnul, ale mám, něco mě říká, že tam dozadu spadnul. Jo, taky, že dál blbec spadnout nedokázal, tak spadnul na nejméně přístupné místo v širokém okolí. Tak, a sem s tím, a jdeme na to, redstone. Tak, a teď napravo, výstup, nalevo, vstup. A měli bychom jet na plný obrátky. Teoreticky, očividně ne, takže jsem to dal přesně naopak. Ona, to by mělo být. Do pytle práce, tohle to není vůbec pěkný. Proč pak se nenabíjíš, kamaráde? Poku za předpokladu, že tady tohle nežere všechno, jakože nežere. Tak, zbavit se téhle kostky. Tak, toto furt nefunguje. Proč ne? Proč ty jedna ludro? A, jsem blbec. To člověka by nenapadlo, že to člověk musí zapnout ten input na to, aby to prostě fungovalo. Díky bohu, že shift to urychluje. Prostě takovýhle cipoviny, jako doopravdy úplně nenávidím. Tak, hotovka, toto by bylo v cajku a teď už je to jenom o tom semka přidat další laser, což byl obsah dalšího dílu taky, čímž pádem další díl je dnes. Takže tak, blbý letadlo venku, že tady člověk ani neslyší ani prd pomalu. Tak. Dobrý, to by bylo zahnání na chviličku hladu. Ah, v cajku. Tak jo. Jsme na tom s časem, tak ještě 10 minut minimálně uděláme. Oh yeah. Laser. Opět diamantýny. Bohužel pro nás. Jakože diamantů máme neskutečnou krizi, že nevíme, co s nima. Řeším 6. Tam je to myslím 5, takže dáme tak 10. Pytle jsem nechtěl. Jeden vrátíme. A další tady ty prasečiny dáme sem. Tak. Jsem rád, že to tady už udržuje tu teplotu, že předtím nevšiml jsem si, kdy ta teplota spadla, on to v nějakým díle jsem musela udělat nějaká ta aktualizace ošklivá, která způsobovala tady takovýhle nechtěný věci.
Dva, čtyři, myslím, že tak bychom mohli udělat trošku jich aj do rezervy. Tohle už by mělo být hotový, perfektní, takže teď potřebujeme udělat plátky. Jo, jenom by to člověk musel přepnout na správný mod, dobrý. Tak, toto vyšlo, toto tam, toto tam. Tady tohle se zatím šoupneme do pryč. Tím semka jsem to předtím měl, jo. Občas se mi povede zase, když držím lahvičku, tak kliknout jak blbec pravým na tohle, takže mi to tam hodí 333 milibakitů, což vůbec není pěkný. Ale člověk už si na to zvykne asi. Dobrý. Tohle jsem rád, že vidím, že se to nabíjí, protože potřebujeme mít co nejvíc šťávy v baráku. A pak hlavně musíme nějak udělat tu lhávu. A jak jsem říkal, protože já mám zatím rád tady tuhle metodu, to, že to vyrábí, sice to žere energie docela mraky, ale prostě dokud nemáme Ender věci, tak prostě nejsem schopný udělat něco lepšího prostě. Jakože nějaký přenos té lávy prostě z Netheru a podobné věci. Tady zatím se musíme uspokojit tady s tím, jak to tady provozuju momentálně, když té lávy máme neskutečnou spotřebu, fakt jakože jo. 1, 6, 9, 8, 0. Mám pocit, že to už by se mělo, jo, dobrý, změnit. Protože to jede nějak relativně pomalu, že před chvilkou to ještě jelo rychleji. A noc není, takže to je fakt divný. Tak, čtyři kusy, hotovka, tím pádem máme veškerý matrošce potřeba na výrobu dvou laserů. Tak, jdeme na to. Tada! Dva lasery a teďka kam s níma, že? Jako ideálně by bylo, že bych ho dal ještě semka, nebo bych to mohl prnout ideálně semka, tady tohle odkopat. A zase to bych měl džuznu tady. A ne, neměl džuznu, ono je tady už díra takhle udělaná. Mám to i za tím tím? Jo. Tohle bude hustý z té druhé strany, to bude vypadat úplně brutálně. Já jsem ocas. Jak mám odsud jako vylíz, že? Přemýšlím, co dělá Erko. Aha, recept. No. No. Tak bohužel musím něco rozbít. Což jsem nechtěl. Ale snad to bude semka vrátit, jak to bylo. Jo. Boží. Takže. Jdeme na to. Jeden energy kondaj, taky semka. A teoreticky by to mělo fachat. Tady z těchto dvou dalších bodů. Protože tady tenhle blok by mu vadit nemusel, teda podle mě aspoň by nemusel vadit. A prakticky si to vyzkoušíme v průběhu pár vteřin, kdy to tady vyprodukuje ten kompresor, až ho najdu, tady je. Máme kolečko. Máme hranatý, jedno hranatý, druhý. Máme crash do obsidian, takže teoreticky už nás brzdí jediný co, tak ta konstrukce tady tohodlen z toho kompres plátku. Tak, je to tam. Tak, očividně mu tady. No, už jsem chtěl říct, že mu to vadí, ale ne, nevadí evidentně. Tak, vypadá to nadějně. Na první pohled žádné moc velké zrychlení nevidím, ale asi bych řekl, že to je rychlejší, než to bylo předtím. 7, 6, 5. Očividně máme ztráty, když jakože ty zásoby, co jsou tady v tomhle, jsou neskutečně velký. Takže sice tohle jde do minusu jako raketa, tak tady furt odsud dostáváme docela dost velký množství energie. A hlavní je to, že tady vyrábíme relativně dost rychle už. No, myslím, že je to relativně dost rychle, jako v rámci možností už jsme rychlejší, než jsme byli předtím. Tak, dobrý, aspoň zase něco sklizený. Byl bych nadšený, kdyby fungovaly totiž ty sprinklery a kdyby tady tohle bylo 10, 10, 10. Prostě tady to zbytečné snižování a upravování mě fakt nebaví, ale doopravdy, že ne. Ale už máme 46 kusů kopru.
kterýho stejně máme už mrtě teďka v tuhle chvíli, takže to mě moc nereptá. Tak, bože, co jsme ještě mohli stihnout udělat? Prakticky máme redstone cell, máme zatím i glowstone, nějaký malý množství, takže teoreticky... Tady budeme potřebovat nějak udělat ještě... No, tu lávu, tu si nechám na příští díl, a když nad tím tak přemýšlím, tak bych to mohlo aj utnout. V minulosti, jakožto v blízké minulosti, jsem se už xkrát seknul s tím, kdy končit a díl byl nakonec 3/4 hodinový a podobně, takže to možná uděláme tak, že tenhle díl skončíme o trošičku dřív. A necháme to bejt. Vy se prosím vás vyjádřete k tomu, jestli byste byli pro upravit pack, hodit to na Technic Launcher, ale pšt, nic neříkejte gameovi. Díky, díky. A jo, vyjádřete se k tomu, když tak, já mám Revolution už v nějakým základním formátu připravený, ale přemýšlím, že zruším veškeré ty recepty upravený a uděláme z toho klasickou čistou verzi, tak jak to bylo myšlený, tak jak to autoři udělali a podobně. Prostě beze změny, tak jak jsme byli ve smyslu, jak živá zvyklí, já jsem žádný taky ty satanistické recepty neuznával. Tak jo, vyjádřete se k tomu, budu vám jenom vděčný. Já jsem vzal ten marble, jo, to je tam bez tak z toho sklepa. Tak jo, ode mě to asi bude všechno pro tuhle epizodu a... Však to znáte, hrajte Hearthcraft, mějte se fajn a... Prostě jednoduše... Čau.